Takže je právě 1.11.2016, kdy měl být spuštěn web testovací pro elektronickou evidenci tržeb. Produkční prostředí nefunguje, testovací playground PG, když spustíme dotaz, tak nám vrátí nějaký chybový kód. To znamená, že to existuje. V okamžiku, kdy ale vyzkoušíme produkční prostředí, to znamená pro jinak, dáme to přes kontrolové. Tak, toto prostředí mělo fungovat dneska od půlnoci. Pouštíme a načítá, a načítá, a načítá. Takže naši zákonodárci dávají pokutu za neodeslání účtenky 500 tisíc korun. Od 1.11. mělo toto prostředí být zprovozněno. To znamená, aby se na tomto prostředí dal testovat ostré certifikáty poplatníků, ale bohužel to hrabe 15 sekund, hrabe. To znamená, že to nefunguje. Budeme se muset zeptat na ministerstvu, kde ti kluci udělali chybu. Konec hlášení.